Dáme pánové, v dnešní videu si úplně poprvé zahraje a vyzkouším nový třeba Tremont Paint Brawl a uvidíme, jak se mi v něm bude dařit a jestli se mi bude líbit. Ok, dáme pánové, já s vám musím přiznat, že tohle nebude úplně poprvé, co budu hrát tento mod a hnedka vám řeknu důvod. Jak asi víte už z posledního videa, tak mám teďka nový mobil a samozřejmě během točení toho videa se trošku něco posralo a nemůžu ho takhle vydat. Je na jednu stranu fajn, že to bylo zrovna video o Paint Brawl a nebyl to třeba nějaký opening nebo něco takového většího, co by bylo více hodnotně. Tady tohle video asi tolik nevadí, že si uděláme po druhé. Já když koukám na tu mapu, přímě vůbec nevím, co vzít, ale já co už jsem udělal minule, někdo z vás z nějakého záhadného důvodu strašně moc chce, ať udělám video o Dagovi. Což asi na hlavním účtě upřímně dělat nebudu, omlouvám se, nevidím moc důvod v tom, proč bych to dělal, ale dám s ním teda jednu hru aspoň v tom Paint Brawlu teďka, OK? Začínáme, uvidíme, jak se bude dařit. V tom původním videjku si myslím, že jsem šel tak 5 her, první dvě jsem se vyhrál, první byla vlastně proti botům a pak jsem 3 po sobě prohrál a to mám vlastně v battle logu, jsem se mohl podívat. Každopádně, uvidíme, jak to teda dopadne, abych možná vzal ten balon, vzal to nakonec ten nany, OK, takže on to tady jde celý obarvit teďka, vůbec to nevadí a zabiju tu koletu, tohle bylo výborné kolet. Zatím vedeme my, ale ne o moc, nevím, co ten nany dělá upřímně, já to nechápu. OK, tady se rozjel Fang, chcípl, OK, tady máme míč, oh shit, to se nějak, počkej, chcípně, chcípla, já to kopnu tamhle. Let's go. Tady si to nahraju, už vedeme a to docela o dost. Já to projdu ještě tady takhle. Půjdu na střed, nahraju to tady našim teammateům, oni to projdou tady. Já teďka půjdu tady, asi si dám ulti a se spawnu. Tak, nikdo mě netrefil, stále vedeme, ale oni teďka mají balon, takže to není úplně jednoznačný, už dobrý. Kopnu nám to takhle dozadu, teďka se, ok, toho se nepodařilo úplně. Nevím, proč ta Ember upřímně útočí potom Brokovi, když balon mají těto dva, už prohráváme, což je výborné teda. Já takhle vezmu balon, dám to tady. Ona to možná někam kopne, nekopla to nikam. Já to nahraju zase tady, tady, tak, tak. Nemám ulti, omylem jsem použil gadget, nebo nebylo to omylem, ale byl dost debilní. Vlastně jsem to chtěl udělat, ale nedomyslel jsem, že si tím vlastně nijak nepomůžu. Každopádně teďka vedeme zase, což beru velmi pozitivně. Dám ulti, hnedka se tím pádem spawnu znova. Vezmu zase balon, nahraju to tady dolů. Feng chcípne, zase vedem, výborně. Takže já to kopnu tady, nahraju to tomu nanemu. Hele, actually, takhle mě to nebavilo v tom minulým videu. Já si myslím, že to video je momentálně jako lepší. Je to takový, že tam jsem se to fakt teprv učil, teďka už to i trošku, nebo ne, teďka už jako chápu pointu a docela mě to baví, actually. Máme 91%, tohle se nám podaří posrat, tak to bude hodně GG. Pojď tady, já zabiju toho Fanga, teďka on to kopne tam a to máme výhru 100%. Nevím, jestli capci budou chtít play again, pokud ne, tak vám ukážu ten battle log asi. Nejdou ani jeden, takže vám to ukážu, protože to tady budu mít asi jako poslední hry. 25 pavrů ze Star Dropu, 8 pohárků. Vidíte tady, ano, poslední 3 hry byly prohry a pak přesně jak jsem říkal, 2 výhry. A ta první byla proti botům, protože to tak asi je vždycky v tom úplně novým módě, jo. Prostě boti, strašně random profil, ty vole, co to je? Crazy, ty vole, průměrný bot. Každopádně, teďka už dám asi někoho jiného. I když s tím Dagem se actually dařil, já ho možná nechám. Možná tohle video nakonec fakt udělám o tom Dogovi. By the way, pokud byste náhodou chtěli vědět, jakože vás to možná zajímá, co se posralo konkrétně v tom posledním videu, tak je to to, že já když jsem nahrával mikrofon, tak zvuk ze hry se z nějakého záhadného důvodu dal nějak strašně nahlas, i když já ho měl úplně extrémně potichu, ještě jsem ho schválně stěšil. A já na tom videu prostě nebyl slyšet, takže já teďka budu asi točit bez zvuku, dokud nepřijdu na to, jak to opravit a nebo si třeba nenajdu apku na natáčení, což já jsem už u Xiaomi vlastně natáčel normálně tím, co měl v zařízení a teďka to dělám vlastně taky, ale nepočítal jsem s tím, že by tady mohly být takové problémy přitom. Každopádně zatím prohráváme, není to vůbec dobrý, ale já teďka vezmu ten balon, trošku se tady projdu, ta Jessie mě nemůže trefit, nahraju to možná tomu Frankovi, on nikoho nestanul nakonec. Já to kopnu tamhle, zničíme, dobře, možná nezničíme, až teďka zničíme to, já ano. Nesměla vědět ta Jessie, kam přesně jdu, teďka dám ulti, aby jsem se zase spawnul, boom, turetka je down, dám asi gadget, ok, to jsem nedal, nevadí. Misklik jsem se a netrefil jsem se na něj. Počkej, my máme tolik už. Tak to jo, kámo. On je teďka stanne a tohle bude asi ven. Já si můžu dát už gadget, teda ulti, pardon. Máme tady další výhru. To je actually docela možná mapa pro Daga. Ta, co byla minule, tak ta podle mě úplně nebyla. Že tam fakt byla, taky myslím, že to byla ta první hra vlastně úplně, co jsme šli. A ta byla proti botům a očividně jsem hnedka pak změnil brawlera, jo. Počkej, a pak jsem s ní šel ještě na konce. Ne, počkej, ne, to jsem debil, to je už dnešní video. Dobře, pokračuju klidně.
hodně s Dagem zase. Očividně se daří, takže zatím nemám důvod ho měnit. Teď máme v týmu Clancyho a Mortisa. Proč se tady tolik hraje Mortis? A co dělají ti dva? Jsou úplně dementní. Já jsem chvíli myslel. Nebo dobrý ten Mortis. Tomu Mortisovi se třeba možná dlouho nenačítalo, co dělal ten Clancy, netuším. Dám to tomu Mortisovi tamhle. Ok, on to nechtěl, takže já se půjdu tady. Kopnu to tamhle, mezi tím můžem zabít toho Mortisa. Nevím, proč po mě utíkal, radši nezdrhal. Nevím, jestli se tím to úplně pomohl. Nahrajte mi to možná. Ok, tak ne. Vlastně je to úplně jedno. Já dám teďka gadget. Bum. Teďka jsem dal damage jako prase. Dojdu pro ten balon a já můžu vlastně to klidně dát tady, takhle to doplnit někde. Máme 98, takže to je win. Já jsem to chtěl ještě někam odkopnout, už jsem to nestihl ani. Ok, další win. Nechápu přímě, jak se takhle daří. Půjdu play again, jestli schválně tentokrát. Ano, tentokrát jdu oba dva dokonce. Tak to máme tu pomalu push Daga na konec tohoto videa. Dobrá, teď je proti nám Chuck, Daryl a Poco. Já Chucka už samozřejmě mám, ale stále tolik nechápu, jak funguje. On mi přijde hrozně random, ale já ho určitě více pochopím, až si ho vyzkouším. Každopádně nevím vůbec, co od něj můžu očekávat v tomto módu. Dejme to, já to kopnu někam dál ještě, nevím, proč mi to nedal. Oni by to asi pak stejně získali, on to možná udělal fakt líp, ty vole, ten Clancy. Ok, já nemám ultenu, takže já asi chcípnu brzo, i když ne, hovno, nechcípnu. Za severem tohle vypadá strašně dobře, tak tohle video by nakonec mohlo mít streak jenom výherná. Jestli teďka dám ultenu, půjdu potom po kove, Chuck mě naštěstí zabil, protože jinak bych chcípl určitě, kdyby se mě nepokusili zabít v tomto časovém limitu. Já teďka dám gadget, zabiju je oba a už je zase konec. Velmi dobrý, to se daří, rank 18 na Dagovi. Zase jdou oba cápci play again. Shelly, Sprout a Sandy teďka proti. To vůbec nevím zase, jaký by mohl být Sprout na tomto módě. Protože on tady dá někde zeď, která teďka udělala docela, no i když neudělala zase takový hovno. No kámo, tak já nevím. Byla by škoda prohrát, když máme tak dobrý streak. Hele, už jsme to otočili, ale teďka už to jde zase dolů. Dobrý, teďka chcíple, my to možná zase, dobrý, už zase vedou oni. Každopádně já teď zabiju toho Sandyho. Dám se ultenu, doufám, že mě zabijete, pojď Shelino, děkuju moc. Oh shit, ona na to byla docela ready, ale stejně chcípla. Mohl bych zabít toho Sandyho, ulte, teda gadget, já to pletu, nevím co dělám. Počkej, takhle, kopnu to tamhle mezi tím. Ok, tohle byl teamwork jako svině, naschledanou, ven. Nevím, co se totálně děje, jak se takhle daří, nechápu. A oba dva jdou zase play again, takže já jdu klidně zas. Doufám, že ten cápek, co chtěl tak moc video o Dagovi, má radost, protože tohle video o tom ani původně být nemělo, ale já už asi do konce videa úplně Brawlera měnit nebudu. Clancy, Mortis a Pemka proti nám. Zatím prohráváme, ale je to teprve začátek, zatím se vůbec nic neděje. Dám teďka gadget, zabiju je oba, ty vole. Moc hezký. Cípně i ty, počkej, já dám radši gadget, teda ulti. Zase to poplet, ty vole, je tohle možný. Každopádně ulti snad poprvé v dnešním videu stála úplně za hovno a nebyla úplně správně využita. Každopádně vedeme úplně masivně. Mortis mrtvej a já to teďka už možná dokončím. Kopnu to tady takhle. 92, kopnu to tamhle. Dám gadget, ten byl úplně zbytečný, ale to je úplně jedno, protože tady máme další win. Totálně insane, co se děje. Očividně jdeme další hru, jak to vidím. Jinak, jak se vám teďka líbí videjko, když je točeno na novém mobilu. Běží to plynulej, že jo? Co bylo třeba úplně strašně krásný, já jsem se na hlavním účtě upgradeoval toho Daga a Chucka na 9 a kupoval Star Powerku a gadget. A to bylo tak hrozně plynulý a když jsem, mě to ani nedocházelo, ale já actually, když jsem upgradeil na videích, tak ono to bylo hrozně zasekaný a ty to bylo tak plynulý, já jsem se s toho málem pokakal, to bylo tak strašně nádherný. Mska mrtvá, zase díky gadgetu, nevím co dělal teďka Mortis, ale nakonec dobrý, já jsem ještě dohýloval, což upřímně ten heal měl tak vždycky, nebo to bylo někdy přidaný, protože já jsem si toho dřív nějak nevšiml, nebo ne, že bych to zjistil teďka, to ne, ale všiml jsem si toho podle mě pár měsíců zpátky a on je v té hře jak dlouho, už vlastně rok teďka, ne? Jako ono je to asi tím, že já když jsem o něm před rokem dělal video, tak předpokládám, že jsem tam hrál asi sola, ale i tak si nějak vůbec nevybavu, že by něco takového měl, každopádně, věřte tomu nebo ne, tohle vypadá na další win. Já dám teďka ultenu, ať tady se zase spawnu, vezmu ten balon a už to jenom kopnu tamhle a vyhrajem to. Bum, je tu další win, dámy a pánové, totálně neuvěřitelné. Tak to dáme 20 dneska, ne? Teďka pokud jsem viděl dobře, proti nám Emska, Ember a Bibina, ano, mně přijde, že Daga tady nikdo nehraje. Underrated brawler, kámo, je OP jako svině, nikdo ho tu nehraje. Emska totálně posrala ultenu, je mi trošku líto, kopnu to tamhle, zase naženeme nějaký procenta, dávám to tamhle. Teďka chcípnete tady, ano, chcípli úplně všichni. Jinak teďka mě úplně random napadlo, jestli není trošku ozvěna třeba. Protože já to točím v jiný místnosti, než je obvyklý. Tahle hra byla rychlá jak svině. Crazy. Jestli je jiný zvuk, tak to pravděpodobně není novým mobilem, ale změnou prostředí. Říkám předem, OK.
Huawei. On asi bude mít ten iPhone trošku jiný mikrofon, ale nemělo by to být o moc jiný. Jestli je jiný zvuk, tak to nejspíš bude spíš právě změnou místnosti. Každopádně už máme rank 19, takže push je na tom velmi dobře zatím. Vůbec jsem neměl v plánu z toho udělat push daga, ale stalo se. A tím pádem, když už to máme takhle rozehraný, tak bych rád dneska dal 20 na tom dagové. Já dám ulten, protože ten primo mě nejspíš zabije, nezabil, ale mohl by mě zabít ten poko, prosím, zabij mě. Zabije mě skvíky, jo, zabije, ale zrovna mi vypršela ta ulte. Zase naprosto jednoznačně vedem, já to kopnu tamhle. Zase naženeme nějaké procenta a možná tady po tomhle už to celý vyhrajem. Kopnu to tamhle do háje a tohle už je zase vin, dámy a pánové. Naprosto neuvěřitelný, jak tento push se daří, když byl úplně neplánovaný. Já jsem původně myslel, že dám toho daga první hru, prohrajem to a je konec. Ale nestalo se. Ten Mortis to vypadá, že už má asi 20, že nejde. A já ho asi budu následovat v jeho stopách po této hře, pokud ji vyhrajem. Máme v týmu Dynamika teďka, proti nám je Clancy, Colt a Leon. Já tady zajdu, dám gadget, cíply, co ten Leon chcípne taky, hezky, ty vole, vedem, a to mě překvapuje, myslím, že vedou oni upřímně, dokud jsem se nepodíval. Já dám asi ulte, oni mě zabijou, já se spawnu, nevím, jestli mi to jako k něčemu moc bylo, nebo jako žiju, dobrý, nakonec v pohodě, zabijeme Leona a teďka musíme nahnat procenta, kopnu to tamhle, nevím, jestli to bylo úplně dobrý, ježiš, ono se to odráží tady, jestli mě vůbec nedošlo, že tady jsou takovýhle zdi, ok, v pohodě, projdu to tady, máme 92, to už je konec, dámy a pánové, já to můžu tady kopnout ultenou a je to, dobrý, ještě to není ven, stačí, ať někdo chcípne od nich, teďka už je ven. Takže jak jsem říkal, následuje toho našeho Morty, počkej, aha jo, moje matika se zase projevila, ještě jedna hra zbývá, ach jo, já se omlouvám, ach jo. Clancy se na mě vysral, ale tentokrát, tyjo, to je od něj docela nechutný, kámo, taky má 20 asi už, jsem si spletl asi jeho trofy s mýma, jestli tuto hru prohraju, budu sakra smutný, ale, tak on ne, že ne. Gadget nestihl jsem, kámo, tak to bylo hodně zbytečný, doháje. A oni teďka vedou, což je tak snad poprvé v dnešním videu, co jako prohráváme nějak výrazně. To je v háji, kámo. Já dám gadget, totálně jsem to posral. No tak to je konec. Já půjdu asi po tý Ember, protože toho Morty se nezabiju. Ember jsem nezabil, tak je tohle konec. Gale už se na to vysral normálně. Což ne, že bych se mu moc divil, jo, ale já jsem to teďka ještě nahrál tý Ember. Mají 94, tohle je konec, no 100%. Kolik mi zbývá trofy? 7. Tak já půjdu do menu, ještě budeme mít star dropy určitě. Tady epika, OK. Dál už se to nepřeplo, bude tady skin třeba, nebude 500 XP Rablerů a ještě jeden. Super Rka jenom OK. 200 XP Rablerů, 93 trofy do plusu. A i když tohle video mělo být původně o Paint Brawlu, nakonec je spíš video o Dagovi, nebo je to vlastně obojí, ale to mě nezastavuje v tom, abych teďka nedal sola a tam neskusil dát toho Daga na 20, když už to máme takhle rozehraný. Takže snad poslední hra dnešního videjka, když se to neposere, jakože věřím, že by nemělo s Dagem, si myslím, že by to mělo být jednoduchý. Tady se spawnul Buzz hnedka. Kdyby se na mě dotáhl, nevím, jestli by ho úplně zabil. Vezmu tady ty pavry, mě to bude trvat 4 hity teďka, ale naštěstí to mám. A já, ať mě nechá ten Buzz. Já zajdu pro tady ty dva pavry, teď už to mám na 3 hity, let's go. A teďka se na mě přitáhl a teďka chcípneš, kámo. Nebylo to úplně nejideálnější rozhodnutí, bro, neříkám nic. Já bych strašně rád zabil toho Mika, kámo. Z toho bych měl fakt jako radost, kdyby se to podařilo. Mě líto ty hity jako prase, kámo, ale ji nemůžu nechat žít, když je vedle mě. Já jsem si plně vědom toho, že ona za mnou dolezla jenom proto, protože o tom nevěděla. Ona mě má teďka za skupinýho kempera, ale já jsem se tam jenom dohýlovával. Já jsem neměl v plánu tam kempit. Fakt je mi tý nity líto, ty vole. Nedělám si prdel, když vám řeknu, že jsem tady tohle teďka říkal tak 20krát, než jsem to řekl správně. Někdy si fakt připadám, že neumím mluvit. My už jsme jenom 3, tak teďka už to mám, že jo? Vypadá to, že to bude souboj mě s Emskou, ne, nebude, kecám. 11 pavru proti mě je Miko, který mě asi úplně nezabije, nechceš jít rovnou do zóny, kámo. On se asi nechal zabít, děkuju, bro. Takže nakonec, úplně jsem to dneska nečekal, ale Duck Rank 20, prosím pěkně. A video si myslím, že můžu spokojeně ukončit. Dámy a pánové, moc děkuji za dokoukání dnešního videjka až do konce. Moc doufám, že se vám líbilo. Pokud ano, tak tady určitě mrskněte like a odběr. Snažíme se dát 50 000 odběratelů. A aby viděl, že se dnešní videjko právě vy dokoukali do konce, napište do komentářů hashtag malovaný párek. Pomůžete těm algoritmům, mě tím uděláte velikou radost. Na komentář obdržíte srdíčko. Nicméně já už se s vámi pro dnešek loučím a doufám, že se uvidíme zase u nějakého dalšího videjka. Mějte se krásně a ahoj. Fakt je mi ty, nedělám si prdel, když vám řeknu, že jsem tady tohle teďka říkal tak 20krát, než jsem to řekl správně. Někdy si fakt připadám, že neumím mluvit.